Malinký cvičeníčko. Johanka, koukej. Musí míček, jo? Raketu se mu nakrátko. Takhle. A hop. A hezky hop. A před tělem. Raketu mám před tělem. Pěkně se k tomu natáčím. Rameno. Hop. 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 A když mi to jde, no tak jdu kousek dozadu, ne? Hop. Koukej. A když to umím oběma rukama, ne? Hop. Tak budu mít zdravý tělo, ne? Levou a pravou a levou a pravou a levou. Jo? Tak na to nezapomeňte. Všechny ty šikovnosti, jo? Hodím si raketu, hop. Hop. Hodím si raketu, hop. Hop. Hop, jo? A nebo takhle sníkej vám, hop. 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 Hop, aby to bylo v rytmu, jo? Noha a ruka, hop, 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 jo? A potom, maličký kroučky, doleva, doprava, doleva, doprava, pa, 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 po ty čáře, maličký kroučky, jo? Hop, a potom to už znáš, ne? Hop, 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 hop. A přidávám si přitom tu raketu. Takový jsou tisíce cvičení, Johanko. Všecko ti to ukážu. Musíš se snažit, jo? Zatím, papa.